kouzlo jednou rukou. Protože většinou lidi říkají, že člověk musí být šikovný a takovou. A je výborné, že spoložila tu krabičku. Takže já pozor, já použiju karovou trojku, to bude moje karta. Jo? Dám karty za záda. Roztočím kartu. Nechcu. A teď právě, když se zlepla toho, že ti uříznu prst, tak jak vidíš, tak ta trojka kárová se pomalinku takhle v jedné jediné ruce u té mrkve změní na pikovou devítku. Nesouhlasím. Do prdele. A to by mohla být třeba tvoje vybraná karta. Jo, myslíš, ale nejsi si jistá, protože že? Protože mě tak mateš, protože... že já to zapomínám hnedka. Rozumím, tak víš co, dotkni se prstem jakýkoliv. Dotkni se prstem jiné. Nemusíš, dotkni se mrkví. Mrkví se dotkni. Dotkni se mrkví. Vytáhni ji. Je to tvoje zase piková devítka. Jdi do prdela. To je přehnaný. Jsi dobře dotkla mrkví. Ne, protože to vnutil, že jo? Ty jsi dobře dotkla mrkví. Ty jsi jako ve správnou chvíli dotkni se tak mrkví. Udělejme to takhle. Dotkni se mrkví jakékoliv karty. Jedné, dotkni se mrkví. Dotkni se mrkví. Jedné, dotkni se jakékoliv. Nechceš. Jsi si jistá? Jo, jo. Je to karta, které se chceš dotknout mrkví. Nedívej se hned. Dotkni se mrkví. Musíš se dotknout mrkví. Podívej se. Ne! Jsi satan! Přiložit. Placka! Ty vole. Jsi fakt úplně největší borec. Děkuji moc. Jsem rád, že se ti to líbí. Ty vole, chápeš to. Děkuji.